Baterie je srdcem a duší motůčka a proto se o ní vyplatí velmi dobře pečovat. Do baterii energii dodáváme při nabíjení a při práci zase z ní energii čerpáme. Můžeme ji tedy přirovnat k nádrži u osobního nebo nákladního auta. Péče o baterii začíná už při výrobě a při jejím skladování ve výrobním závodě. Baterie řádně skladujeme a předtím, než motůčko expedujeme zákazníkovi, taky dobíjíme a přeměřujeme, zda splňuje veškeré parametry. Naše asistentka Simča, která se zabývá kromě jiného výstupní kontrolou, nám teď předvede, co měří na motůčku předtím, než je expedováno zákazníkovi. První hodnota, kterou měří, je napětí na baterii, které musí být mezi 12,6 a 13,2 volty. Vidíme 13,06, který velmi pěkně OK. Druhá hodnota CCA, tedy Cranking Current Amps, a znamená to kapacitu baterie, tedy proud, který by baterie dodala, kdyby startovala například motor. A ten se měří v ampérech a musí hodnota být minimálně 302 ampér. Vidíme 354, což je velmi dobře. Baterku nabíjíme tak, že připojíme kladný pól, který vždycky je označen jako červený, od nabíječky na kladný pól baterky, no a záporný pól na záporný. Tak podle toho používáme vždycky nabíječku 12V a kvalitní, která umí regulovat proud i napětí. Nejlépe použít nabíječku například naší Isoly Bravo. Stačí k provozu dvě diody. Červená dioda, která svítí, když se baterka nabíjí, a zelená dioda, která se rozsvítí, když je baterka nabitá. Když se rozsvítí zelená dioda, prochází už obvodem jen takzvaný udržovací proud a ten můžeme nechat procházet do 24 hodin a potom je nejlepší nabíječku odpojit. Nabíječka je 12V, ale paradoxně v ní není přesně 12V, ale je v ní samozřejmě víc, aby se baterie mohla nabít řádně, takže změříme, kolik tam je voltů. A vidíme, že tam je hodnota 14,3, 14,4, 14,5 V. Jo, ta hodnota se má pohybovat mezi asi těmi 14,4 až 15 V na nabíječce. A pokud tedy nabíječku nemáme chytrou, tak ji musíme nějakým způsobem regulovat. A regulujeme vždycky napětí, čili to by mělo mít tuto hodnotu, mezi 14,5 až 15 V. A regulujeme proud, který by měl být úměrný kapacitě baterky. Kapacita baterie na motýčku je 26,2 Ah a proud, který nabíjí, by měl být maximálně 1/4 této kapacity, čili 26,2 děleno 4 je 6, asi celých 6, takže nabíjecí proud, pokud bychom na té nabíječce museli regulovat, by neměl překročit 6,6 Ah. Péče o baterii je poměrně jednoduchá, nicméně je velmi dobré ji dodržovat. První takovou zásadou je, že baterii bychom po každém provozu motůčka měli dobít. A měli bychom ji dobít úplně. Druhou zásadou je, že bychom baterii neměli úplně vybít. Čili jestliže bychom ji vybili tak, že už kolo motůčka se sotva hýbe, tak je to velmi špatné, protože dochází k sulfatizaci desek v baterii. Baterie se nenávratně poškozuje. Nejlépe je vybíjet baterii do poloviny maximálně, úplně nejvíc, tak do 70% celkové kapacity, kterou baterie obsahuje. Další je skladování motůčka, tím skladování baterie. Je rozšířen takový mýtus, že baterie nemá být v mraze, není to úplně pravda, pokud je nabitá, tak jí mráz nevadí. Naopak jí vadí vysoká teplota, neměla by být skladována při více než 40 stupních. To znamená, že to motůčko v parném létě bychom neměli nechat takhle s hůr nohama na slunci, protože ta baterie by se přehřívala. To je asi k baterii všechno a pokud budete tyto zásady dodržovat, bude vám baterie dlouho a věrně sloužit.